právě jsme teda na Přeštický, odjelám 177 karoska 941. Tamhle máme sídliště, tady to je, no, nevím, jestli to jsou za Běhlice, asi jo. Ale máme obchodní centrum Mostiaře, který jsme vystupovali, no, teďkon teda před na druhou stranu, to nechci moc protahovat, takže se asi uvidíme, až bude příští 254 a pak v ní. S adresou svět píšu v něm pět vlídných vět. Jedné dívce, kdo pak ví, kam jej zítra pošta doručí a kolik náhod mu poručí. Chtěl bych jen vidět zář očí, které budou jej číst. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nesměří. Sám jedenkrát bych splnou prašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. I když dá mi košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. Já nechal všechno okna do kořán a díval se na svět ze všech stran. Jak se koulí a celý den přemítá o dívce neznámé. Proč už se dávno neznáme, snad adresu najde toto poselství mé. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nesměří. Sám jedenkrát bych splnou prašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. I když dá mi košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. Odmítli můj telegram a řekli, poslatý není kam. Adresa schází a celý den přemítá o dívce neznáme. Proč už se dávno neznáme, snad adresu najde poselství. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nezměří. Sám jedenkrát bych splnou prašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. I když dá mi košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. V očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Ty všechno
škápem, já půl letu story, už sto let znám, já znám. Taky to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš tóny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Mě to se pálí okola lilouny, prej, že máš tam zítra s kapelou hrát, máš rád. S kapelou hrát.